Chtěli byste vědět, co vás čeká zítra, pozítří nebo třeba za rok? Bůh nám o naší budoucnosti říká mnoho a na rozdíl od astrologů svá slova nemění. Neboť to, co s vámi zamýšlím, vím jen já sám. Je to výrok Hospodinův. Jsou to myšlenky o pokoji, nikoli o zlu. Chci vám dát naději do budoucnosti. Vaše znamení. Všichni, kdo jste narození mezi 1. lednem a 31. prosincem, jste miláčky nebes. Na svět jste přišli díky Boží milosti. Milosti Boží jsem to, co jsem, a milost, kterou mi prokázal, nebyla nadarmo. Láska. Prožijete lásku, která vás nezradí. Dá vám novou chuť k životu, odvahu postavit se těžkostem a naplní vás radostí z každé chvíle. Poznáte, že láska není prázdné slovo. V tom se ukázala Boží láska k nám, že Bůh poslal na svět svého jediného syna, abychom skrze něho měli život. Zdraví. Zdraví je mnohem více než jen fyzické blaho. Budete v dobré kondici, když se přestanete soustředit na své trápení a naleznete způsob, jak potěšit druhé. Radostné srdce hojí rány, kdežto ubitý duch vysušuje kosti. Štěstí. Klíčem ke štěstí je mít v nevděčném světě vděčné srdce. Proto dobrořeč duše má Hospodinu, celé nitro mé jeho svatému jménu. Dobrořeč duše má Hospodinu. Peníze. Budete mít dostatek peněz, pokud s nimi vynaložíte zodpovědně, poctivě a nezapomenete, že sdílení bohatství přináší velkou radost. Kdo miluje peníze, peněz se nenasytí. Kdo miluje hojnost, nemá vždycky dosti. Také to je pomíjivost. Cestování. Nebojte se vyjít ze zaběhnutých kolejí. Každá cesta, která vás povede blíže k Bohu, bude bezpečná. Svou cestu svěř Hospodinu. Doufej v něho, on sám bude jednat. Práce. Buďte pilní a svoji práci dělejte svědomitě, i když vám připadá podřádná. Zároveň to ale nepřehánějte a dopřejte si také odpočinek. Cokoliv děláte, dělejte upřímně, jako by to nebylo lidem, ale Pánu, s vědomím, že jako odměnu dostanete podíl na jeho království. Úspěch. Klíčem úspěchu je znát a konat to, co radí Bůh. Kniha tohoto zákona, ať se nevzdálí od tvých úst. Rozjímej nad ním ve dne v noci, abys mohl bedlivě plnit vše, co je v něm zapsáno. Potom tě bude na tvé cestě provázet dar. Potom budeš jednat prozíravě.